Čítání a odčítání záporných čísel. Pro někoho úplně jednoduchoučka, intuitivní věc, pro někoho strašný problém, protože se tam plácá v těch znamínkách a neví pořád, jestli ty čísla sčítat nebo odčítat, jestli to vychází plus nebo mínus. Takže metoda, jednoduchoučka, metoda, jak na takovéhle příklady, třeba mínus 7, mínus 3. Buď to si to můžete představit na teploměru. Kdo to nevidí, že to je rovnou minus 10, tak si to představíte na teploměru. Představíte si, že máte minus 7 stupňů, 7 stupňů pod nulou a ještě klesá ta teplota o 3 stupně dolů. Takže jsme na minus 10. Nebo si to můžete představit třeba na penězích. Půjčím si 7 korun od kamaráda a ještě si půjčím 3 koruny. Takže mám pořád půjčeno, proto je tamto minus dohromady 10 těch korun. Tak, kdybych měla třeba minus 8 plus 2. Zase, buď to víme, že to je minus 6, anebo kdo se v tom nevyzná, tak si představí na teploměru minus 8 stupňů. A tentokrát nám teplota ale stoupá o 2 stupínky nahoru. Když se z té minus 8 pod nulou o 2 posunu nahoru, zůstanu v mrazu minus 6. Nebo zase mám půjčeno, půjčím si, minus, půjčím si 8 korun od kamaráda, ale potom mu dva vrátím, takže mu zůstávám dlužit, mám půjčeno minus 6. Nebo když bych měla třeba minus 4 plus 9, tak zase teploměr, jo? minus 4 stupně pod nulou, stoupá nám teplota o 9 stupňů. Od té minus čtyřky, když mi vystoupá o čtyři, dostanu se na nulu a ještě mi to pak vystoupá o dalších pět, takže já se zastavím na kladné pětce. Nebo půjčím si čtyři koruny, ale potom mám 9. vracím 9. takže já jsem splatila ten dluh, ty 4 a ještě jsem mu přidala pět korun navíc, proto, proto tam mám tu kladnou pětku. Takže takhle to jde snadno. Ještě takový jedno pravidílko, kdo si to nechce takhle představovat na těch teploměrech a s tak stačí si zapamatovat. Když máte dvě záporná čísla, minus 7 a minus 3, když jsou obě dvě záporné, dáváte je dohromady ty číslice, sedmičku a trojku sečtete, to je desítka a pořád vám zůstává minus. Když máte jedno záporné a jedno kladné, tak tady se ty číslice od sebe odečtou. Nebudete brát v potaz vůbec ty znamínka, co tam jsou. Udě vezmete normálně to, tu větší číslici, to je ta osmička, odečtete od toho dvojku, tím dostanete šestku. A pak se jenom podíváte, jaké znamenko bylo před tou větší číslicí. Před osmičkou bylo minus, takže jsme v minusu. Tady v tom druhém to funguje stejně, jedno je záporné, jedno je kladné. Takže já ty číslice devítku a čtyřku od sebe odečtu, od devítky čtyřku dostanu se na pětku a tentokrát před větší číslicí, před devítkou, bylo plus, takže mi to vyšlo v kladně. Tady tím způsobem se dá potom počítat s většíma číslami, když třeba počítáte, jak je vysoká hora a, nebo jak hluboko je nějaký příkop v oceánu. Jo, když bych měla třeba, když je to velký číslo a nedokážu si to pak představit třeba na tom teploměru. Když bych měla třeba tis, minus 1684, minus 342. Tak. Obě dvě čísla jsou záporný, to znamená, budu je dávat dohromady a vyjde mi to mínus. Takže já si těch 1684 a těch 342 normálně bez těch znamínek jenom ty číslice sečtu. 2 a 4 je 6, 8 a 4 je 12, jedničku držím, 3 a 1 4 a 6 je 10, jedničku držím 2, ale výsledek mi vyjde záporně, to tam prostě zůstává, to mínus, když jsou obě dvě záporný. Když bych měla třeba od 687 odečíst 2547, tak jedno mám kladné, jedno mám záporné. Takže od sebe odčítám. Tady byly obě záporné, já jsem ty číslice sčítala. Když mám jedno kladné, jedno záporné, odčítám. Ale nebudu odčítat 687 minus těch 2000, to vám nepůjde. Vezmete větší číslici 2547 odečtete od toho tu menší číslici, takže to normálně odečtu, 7 a kolik je 7? 0. 8 a kolik je 14 a 6? Jedničku držím, 6 a 1 je 7. A kolik je 15 a 8? Jedničku držím, 1 a kolik je 2 a 1. Ale výsledek bude mít takové znamenko, které bylo před větší číslicí. Před, ta větší je to 2000, takže před tím je mínus, tím pádem mi to vyjde v mínusu. Tak, takže to je sčítání odčítání. Teď ještě uh, v pracovním sešitě, který používáme my, jsou příklady, kde je takováhle třeba řada minus 4, plus 2, minus pět, minus devět, plus jedna, může jich tam být spoustu těch čísel. Tak, tady je nejdůležitější je pěkně od začátku uh, a třeba si nad to nebo za to, to už záleží na tom, jak to po vás ty učitelé chtějí psát ty mezi výpočty. Takže minus 4 plus 2. Jedno je záporné, jedno je kladný, vodeč to je od sebe, 4 minus 2 je 2, ale znamínko, který bylo před větší číslicí, to je minus. A teď jedu dál. Minus 2 a minus 5. Obě dvě jsou záporné, takže je dávám dohromady, ale vychází to v minusu, takže mám minus 7. Minus 7 a minus 9. Obě dvě jsou záporné, takže je dávám dohromady, ale vychází to v minusu. Mám minus 16. Minus 16 plus 1 jedno je záporný, jedno je kladný, musíme od sebe odečíst, 16 minus 1 je 15, ale dávám znamínko, které bylo před větší číslicí, takže celkový výsledek minus 15. Nebo zase pojedu potom teploměru, takže minus 4, 2 stupně. O 2 vystoupám nahoru, takže jsem na minus 2. Z minus 2 klesám opět dolů, takže jsem na minus 7. Z minus sedmičky, znovu mi to klesne ještě o 9 dolů, takže už jsem na mínus 16. A z minus 16 mi to pak o jeden stoupne nahoru, takže budu na minus 15. Tak, to jsou ty základní. Ale potom ještě existují příklady, kde se objeví nějaké závorky, takže třeba máme 3 mínus mínus 4. Nebo já si je tady vypíšu. Necháme tam stejný čísla, ať to mám rychlejc. A pak vám ukážu, co se s tím dělá. Tak a tady dáme třeba takhle. Tak, koukejte, jo. Když chcete čítat, odčítat záporná čísla a objeví se vám v zadání takhle dvě znamínka vedle sebe, oddělený tou závorkou, tak ty znamínka se spojují v jedno. Vy jakoby odstraníte tu závorku a ty dvě znamínka, které byly vedle sebe, nahradíte jedním. A musíte vědět, že ty dva mínusy se nahrazují plusem. Takže tam mám teď jakoby 3 plus 4, to je 7. Místo těch dvou mínusů tam nadspu plus. Když mám plus a mínus, tak se nahrazuje mínusem. Takže mám 3 minus 4. A tohle už umím spočítat. že jo? Mám 3 stupně, o 4 klesnu dolů, takže se mi to zastaví na minus jedničce na to ploměru. Když mám minus a plus, tak je to taky minus. Takže koukejte, když je jednokladný jedno záporný a jedno v jakém pořadí, nahradí se minusem. Protože to minus, který tam bylo, se mi nemá s čím spojit, zůstává tam. Když mám dvě záporný, tak ty dva minusy se mi zase spojují na plus, tak jak jsem si to ukazovala uh, u násobení v tom dalším videu. Tak, takže tady máme minus, tím pádem máme 3, minus 4, stejný příklad, jako byl předtím. A tady, když mám dva plusy, dva plusy jsou plus. Tam to nemám, jak vymýšlet jinak. Takže máme minus 5 plus 4 a to je taky minus 1. Tak a pak zase můžeme mít takového hada dlouhýho, kdy máme minus 7, plus minus 2, minus minus 4, plus minus 5, minus plus 2. Co s tím? Nejdřív odstraníte ty závorky. Takže, tady mám minus sedmičku, před závorkou nic není, takže to je minus sedm. Tam se mi nemá s čím kde spojit. Pak tady mám plus a minus, zůstává minus, mám minus a minus, ty se mi spojí na plus, pak mám plus a minus, to je minus, a mám minus a plus, to je taky minus, podle těch pravidel, co jsem vám tady ukázala nahoře tak a teď už jedu zase třeba po tom teploměru, minus 7 stupňů a klesám o 2, takže jsem na minus 9, minus 9 a stoupám o 4, takže jsem na minus 5, minus 5 a klesám o 5, tak jsem na minus 10 a minus 10 klesám o 2, takže jsem na minus 12, výsledek je minus 12. No takhle to celý funguje.